No nejde do toho chytit, jako moc. Dej mu to tam do toho, teď je to vidět pěkně. Dej ho tam do toho, mu ten. Tak já jdu takhle na to. To dám do toho koše. Smrdíku? Nech to na zemi, on to musí takhle. Malinko to posouvej, jakoby. Ne? Musíš pomalinku posouvat. Už je připravený. Nech to tam, když to chce. Tak na, podržte, já ti tady ukážu. Skončí, máš tu kameru. Dej to kostičku. Kostičku, jo. Jak je kamera, jo? Nebo nahoře?